Takže rok 2020 mě naučil určitě trpělivosti, nikam nespěchat a nebrat věci samozřejmostí, protože jak jsme zjistili, tak tento rok nebylo nic samozřejmostí a plno plánů se změnilo a nic nebylo tak, jak mělo být. No a s čím jdu do roku 2021, tak určitě s větší pokorou, s tím, že si budu vážit více své práce, věcí, které jsem připravovala, a doufám, že v tom roce 2021 všechno pojede podle plánu a všechno se změní. No a čtenářům přeju především hodně zdraví, protože to jsme mohli v letošním roce zjistit, že není samozřejmostí. A hlavně, aby se měli rádi a aby byli šťastní a především spokojení na duši. Asi se všichni shodneme na tom, že rok 2020 byl velmi výjimečným rokem, který nás všechny zastavil, vlastně nás donutil zastavit. Byli jsme jak rozjetý mašiny, jak rozjetý vlak, nic jsme nestíhali a najednou přišly obrovský dny volna, obrovský prázdniny. A my jsme byli nuceni strávit s našimi velmi často nejbližšími a v tom si myslím, že ten rok byl krásný, protože nás donutil prostě jít zpátky k těm kořenům, zpátky domů a být s těmi, které milujeme. A to neplatí jenom o těch rodinách, ale o těch pracovních kolektivech. Rok 2021 bude zajímavý a budou všechny ty další roky stejně zajímavý a budou úplně jiný, protože já si myslím, že ty jedny obrovský velký prázdniny, které jsme tady posledních desetiletí měli, právě končí. Takže rok 2021 samozřejmě přinese milion různých příležitostí a je jenom na nás, jestli budeme sedět doma v koutě a plakat nad rozlitým mlékem, anebo to uchopíme jako jednu obrovskou šanci k tomu udělat třeba ty životní změny, které jsme strašně dlouho odkládali, protože ten čas na té naší krásné planetě je strašně limitován a my jsme tady jenom na takovou půjčku, na takový rychlý kafe, na skok a měli bychom si ten čas tady prostě užít. A čtenářům Luxury Prague Life magazínu bych popřál do nového roku hlavně hodně zdraví. A to zejména toho mentálního, protože to tady teda chybí jako sůl. Tak se mějte krásně a hezký Vánoce. Pokud se mě ptáte, co mi dal rok 2020, nebo co mě naučil, tak tento rok mě naučil na to, že člověk musí mít strašně silnou psychiku, aby vydržel tuto těžkou dobu. Například já jsem nikdy neměla vytrénovaný tak strašně moc ty nervy, abych mohla vydržet, co bude zítra. A jestli se mě ptáte, jak jdu do roku 2021, já do toho roku vůbec nechci vstoupit. Já už teďka vím, že se těším na rok 2023, protože ještě 2 roky to bude trvat ta psychická masírka na nás lidi. A to není jenom v Čechách, to je celosvětově. Takže čtenářům časopisu Luxury Prague Life já přeju strašně moc pevní nervy. Protože když budete mít pevné nervy, tak budete taky zdraví. A když budete zdraví, tak budete taky šťastní. Užívejte si každou chvilku, kterou máte. Volného času teďka máme dost, i když nechceme. Takže važme si každou naši chvilku, kterou máme tady na zemi. Mám vás rád, přeju vám všechno nej. Vaše Anife. Čtenáře Prague Luxury Life, zdravím Mikolas Josef, chtěl bych vám všem popřát ničím, a to hlavně covidem, nerušený Vánoce a hezký nový rok. Co mě rok 2020 naučil? Odpočívat, číst knížky a dělat hodně písniček. A co si nesu do roku 2021? Spoustu songů, který už konečně budu snad moc zahrát i naživo. Tak si mějte krásně a hlavně ve zdraví. Na otázku, co mi rok 2020 vzal nebo dal, bych ráda odpověděla, že mi vlastně dal to nejdůležitější, co mohl, a to je probuzení se z nějakého špatného snu a zjištění, že jdu správnou cestou, i když je těžká a bolavá. A ten nový rok, stoprocentně jsem si jistá, že bude transformační, že bude nový, očistný a bude to úplně nový začátek nové životní etapy, nejenom určitě mě, ale mnohých z nás. A protože nemám ani chvilku klidu na to, abych natočila toto krásné inspirativní video, tak vás jenom chci pozdravit, vážený čtenáři Luxury Prague Life, a popřát vám do nového roku, ať jste šťastní, zdraví a ať už nás nesemele žádná krize ani mediální tlak na to, jak bychom měli žít. Ten rok, co máme za sebou, anebo teda ještě ne, ještě nás čekají Vánoce, tak nebyl jednoduchý, ale já si myslím, že
něco nám vzal, něco nám dal, ale v každém případě přeju, aby ten další rok, anebo aby jsme měli především krásné a pohodové Vánoce a aby ten další rok byl zdravý. Mějte se moc hezky. Rok 2020 nás všechny naučil, že ty věci nemůžeme vnímat, že tak, jak jsou, zůstanou na věky věků. Ta změna může přijít zcela nečekaně a i když já osobně se učím neustále, tak tohle bylo určitě velké poučení z toho předcházejícího roku. Co se týče roku příštího, tak já pevně věřím, že bude lepší než ten předchozí a pevně doufám, že v něm i porazíme COVID díky očkování. Takže přeji všem čtenářům Luxury Prague Life všechno nejlepší do nového roku.